Antonín Bolard a Vitalij Sačko postoupili do semifinále čtyřhry turnaje kategorie Futures v Opavě, když porazili dvojici Tadeáš Paroulek, Jiří Vachtl po setech 6-2, 7-5. Vitalij, jak jste viděl dnešní utkání? Hráli jsme poměrně dobře s Tondou první set, druhý set jsme trošku ulevili. Oni hnedka se chytili, potom jsme je nějak dotahovali a na konci už to bylo o nervách, tam jsme byli trošku lepší. Jak jste to viděl vy, Tondo? Tak jak říká Vitalij, tak první set až na ten začátek, kde byli 3-0, my jsme si prohráli hned servis, tak potom ten první set jsem podle mě dominoval, jsme hráli dobře. Druhý set jsem věděl, že Jirka hodí za hlavu ten první set a začne jako se hecovat a tak. A taky to bylo vidět na prvním gemu, no. Tam jsme si zase prohráli servis, tam dvakrát Jirka to urval hezky, tak pak se to odvíjelo tak, že měli ten break dobrou a vlastně se z toho 5-4 oni měli 5-4 no-head, tak tam Jirka zkazil volej a tím nám dost pomohl. No. Ještě předtím vlastně jste soupeře breakli, když soupeři vedli 40-0, vy jste vyhráli 4 míče v řadě, to taky asi bylo důležité. Tak my už předtím jsme měli podle mě 40-15 na Paroulkovo servis, tam byl za stavou no-head rozhodčí nepísknul out ze servisu, docela velký, no. Takže tam měli bod se servisu, zase na druhou stranu potom za stavu těch 3-4 vlastně, kde my jsme měli 0-40, potichu jsme tak jako dali na schodu a oni, teda Vitalij zahrál return, taky byl sporný, takže tam zase byl dobrý pro nás, takže to bylo pade na pade. Pak jsme si zase nějak blbě prohráli servis a pak už to bylo jenom o nervách, no. Vlastně potom, jak jsme vyhráli ten no-head na 5-5, tak vlastně už byli odezdaný asi, no. Taky jste měl pocit, že od stavu 5-5 vlastně už vám to soupeři trochu pomohli těmi chybami? Tak určitě nám se ulevilo, když vlastně jsme to dali na 5-5, Tonda dobře zaservíroval, já jsem to dohrál na síti a oni už byli zlomeni ze stavu 6-5. Vy jste vlastně hráli dva zápasy poměrně rychle za sebou, fyzicky asi vás tolik sil nestály, ale vydrželi jste se mentálně koncentrovat? První zápas byl podle mě v pohodě a druhý zápas tam akorát jsme měli v tom druhém setu, prostě tam trošku jakoby jsme vypadli, moc jsme se nezasoustředili, ale vlastně potom jsme to zase otočili, takže dvakrát jsme vyhráli, jsme v semi, tak já myslím, že to můžeme hodnotit kladně. Hrajete spolu poprvé, jak se vám spolu hraje a byl ten druhý zápas lepší než ten první? Tak vlastně ten první set toho druhého zápasu určitě byl lepší a ten druhý podle mě už jsme byli psychicky unavení, že vlastně hrajeme furt to stejný, furt dokola, tak jsme to potřebovali dotáhnout do konce. Teď vás v semifinále bude čekat buď polská dvojice Dřevický Smola, která je tady první nasazená, nebo francouzský pár Laurent Chatrian. Co na to říkáte? No, tak jsme v semifinále. Podle mě jsme splnili zatím to, co jsme asi chtěli a půjdeme do toho zápasu určitě nabuzení a nebudeme mít co ztratit. Proti Polákům se mi nedaří ve čtvrtfinále, takže v semifinále doufám, že je porazíme, nebo jestli to budou Francouzi, uvidíme. Tak hodně štěstí, kluci. Díky.